Čau, já jsem Vojta, tady v Superkoderech pracuji už 7. rokem na pozici PHP developera a dneska bych vám něco chtěl říct o testování výkonu a zátěže vašeho projektu a uvedl bych to takovým malým story. Představte si, že máte středně velký e-shop, který stavíte na zelený louce, máte nějakého rozumného klienta, rozumný zadání, který se nemění, žijete si vlastně na obláčku, valíte, projekt máte hotovej, máte splněno, máte vystavenou už do produkční prostředí a čekáte na to, až přijde pokyn, přepni DNSK a jedeme do ostrýho. Je to načasovaný třeba, dejme tomu, na pondělí večer, po víkendu, teďka je čtvrtek, máte nohy na stole, všechno je růžový ve vašem PHP světě. A pak najednou ve čtvrtek to přijde. Setká se board klienta a přijde s nápadem, že když máme jako super e-shop, tak by bylo super ho zpromovat. Mohli bychom něco vymyslet, co to bude třeba. Dáme si nějakou reklamu do nějakých celostátních médií v prime timeu, na Novu, na Primu, Parlamentní listy, bůh ví co. A to je ten okamžik, kdy za vám přijde projekťák a řekne, ty brďo, já nevím, Vojto, bude to fungovat? Klient se mě ptá, jestli to nespadne náhodou. A to je ten okamžik, kde se tam ta panika z toho projekťáka přenáší na vás, protože vy nemáte vůbec potuchy, co to znamená, že reklama na Nově, co to znamená pro vás projekt, kolik lidí přijde. A už vůbec nevíte vlastně, jestli to ten váš projekt, produkt vydrží. A v tu chvíli máte dvě možnosti. Buď to uděláte postoj seniora od stolu a řeknete, jasně, to vydrží. A nebo svoláte nějaký board vašich kolegů v práci a začnete se dohovat nad křišťálovou koulí, jestli to ustojí váš projekt. A tady v tomto případě přichází řešení v podobě toolu, který se jmenuje K6. Co je K6? Je to open source nástroj, který je vyvíjený společností Grafana Labs a komunitou a slouží k provádění zátěžových testů a následnému měření a vyhodnocování výsledků. Je developer friendly, protože ten test script je napsaný v JavaScriptu, který slouží jako jakýsi předpis, který je potom spouštěný přes Go, kvůli tomu, aby bylo možné to paralyzovat a byl tam výkon pro vykonávání 100 000 testů. Jak to nainstalujete? Na všechno existuje balíček, takže podle vašeho systému si můžete zvolit váš oblíbený package manager a nainstalovat, nebo můžete použít připravený Docker file. Docker. Jak může vypadat ten první test? Ten je úplně nejjednodušší, co můžete napsat. Že otestujete nějakou stránku. Tento je mimochodem přímo stránka od nich, od který proklamují, že do ní můžete drtit, co chcete. Spuštění vypadá takhle. Znamená, že příkaz, není to NPM, žádný balíček, rovnou spuštíte K6 stran a název skriptu, to je ten triviální. Ten druhý je zajímavější. Ten nám říká to, že chceme ten skript vykonat za použití 10 uživatelů po dobu 15 sekund. Jak potom vypadá ten výsledek? Ten výsledek vypadá takhle. Mě jako backendový developera zajímá hlavně ten řádek. To je time to first byte. Tady se můžeme podívat, že OK, nějaký average pro danou stránku je 126 milisekund. Proto, když tam naběhlo na 15 sekund 10 uživatelů, kteří ten test vykonávají tak, že jakmile skončí ten test case, tak ho udělá znova. Takže tady je vidět, že se provedlo celkem 130 requestů na danou stránku. Tak. Mimo to, že tam jsou nějaký built-in metriky, které jste teďka viděli, tak si můžete definovat i vlastní. Jo, tento je typicky nějaká demo metrika, kde říkám, že chci sledovat nějaký trend, nějak se ho pojmenuju a pak do toho trendu přidávám nějaký výsledky. V tomto případě si ze responsu, ze serveru beru velikost stránky, což je test, který mi vlastně nic neřekne, protože všechny stránky jsou stejný. Jo, tady vidíme, že min, max, average a medián, stejný výsledky. To je pár cool. Abych zjistil, co vlastně dosahuju, tak K2 zavádí takzvaný checky neboli kontroly, kde já si můžu říct, že daný request mi splnil nějaké podmínky. A tady se meze nekladou. Jo? Většinou chcete zkontrolovat, že OK, stránka vrátila 200, že se vrátila pod nějaký časový limit, anebo že stránka obsahuje slovo e-shop v
title. Jako můžete to rozšiřovat na obě dvě strany, jo? Mezi se opravdu, je to na vaší představivosti, můžete si třeba do headeru v responsu dát nějaký své metadata o tom, že na stránce XY produktů a můžete to trackovat. Ten výsledek po tom testu vypadá takhle taky dole. To znamená, že OK, všechny stránky vrátily status 200, a time to first byte se ne vždycky dostal pod 300 milisekund. A teďka nevím, pardon, tady mám překlep typo pod 122 milisekund. Takže on mi potom vyhodí nějakou statistiku, že 70% prošlo a 41 pokusů z těch 130 neprošlo. Tam ta kontrola je pro vás jako spíše vizuální. Ona nemá za následek to, že by ten test failnul. Result z tohohle testu je prostě nula. Chyba se nestala. K čemu slouží to, jak vyvolat failnutí testů, jsou takzvaný thresholdy Prahy, kde já si můžu říct, že mě nezajímá ostrá hodnota, ale řeknu si, ten příklad říká, že chci, aby time to first byte byl alespoň v 90% případů pod 122 milisekund. Když se podívám, tak to mám i v těch základních statistikách. Ten práh si můžete definovat vy. Proč to tak je? Protože představte si situaci, že na můj server pošlu 10 000 uživatelů a z toho podmínku nesplní 2. Takovýhle test mi vlastně ani úplně netrápí, jo, protože v tom množství se ty lidi ztratí a já si jako developer řeknu OK, tak tam byl asi nějaký fuck up, který mě vlastně v tom množství netrápí. To jsou dva koncepty, které tady jsou a jsou zajímavé, ale co mi přijde na KŠC úplně bomba, je definice etap. Tak jak jsem na začátku řekl, že tam na 15 sekund pošlu 10 uživatelů, tak vy můžete na tu návštěvnost různě měnit a boostovat. Ten předpis nám říká, že prvních 5 minut se budu snažit docílit toho, aby tam bylo 10 uživatelů, pak dalších 10 minut se zvýším na 100 a dalších 5 minut zase na 10 zpátky. Čemu to může sloužit? Vlastně vy potom jenom tím, že upravujete ten manifest, můžete dělat různé testy. Můžete si udělat smoke test, kdy jako na lokálu vyvíjíte nějaký projekt a posílat si tam jednou uživatele, abyste viděli, že OK, mám správně můj test a nic jsem si nerozbil ve svým kódu, který teďka vyvíjím. To je to nejtriviálnější, co můžete asi udělat. Pak máte load testy, které by měly sloužit tomu, že zkoumáte, jak se ten daný projekt chová při běžným trafiku. Tady to vlastně říká, že během prvních 5 minut se dostane na 100 uživatelů v systému, pak je drž 10 minut a pak můžeš všechny zase vypustit pryč. Je to takový třeba pík, obědový pík v pátek, kdy všichni už čtou ty maily a chodí na ty vaše weby podle vašeho newsletteru. Pak je test, stress test, který je můj oblíbený, protože vy vlastně v tomhletom testu se snažíte najít limit vašeho systému tím, že zvyšujete počet uživatelů v čase a pak si můžete říct, že buď to OK, našel jsem limit, že můj systém vydrží 400 uživatelů a splňuje moje thresholdy, který jsem si specifikoval, a nebo potom pokračujete dál. Můžete ten systém sestřelit a potom testujete úplně novou věc, testujete to, jak dlouho vám systém naběhne zpátky do provozu, jestli vám přijdou alerty, které jste očekávali, jestli vám zavolá klient, jestli vám zavolá nasraný serverař. A můžete pozorovat celý ten cirkus, co se děje potom, když by náhodou vaše služba spadla. Pak je soak test, k čemu slouží. Typicky máte svůj projekt, který běží 14 dnů v kuse, a po 14 dnech spadne, protože přetekl index, vyčerpali jste nějaký skrytý API, o kterým jste nevěděli nějaký limit, anebo máte nějaký memory leak, který se projevil až za dlouhou dobu. Tento otestujete tak, že tam v krátkém čase pošlete velký množství uživatelů. Ten test trvá 4 hodiny, kdy ten svůj systém drtíte 400 lidma neustále. A není to tak, že by tam bylo 400 requestů, jak jsem říkal na začátku, tak
uživatel, jakmile skončí ten test, tak ho začne okamžitě znova. Ty dva poslední testy jsou specifický tom, že nejenže testují váš systém, ale testují taky vaši kreditní kartu. Takže je potřeba na to připravit minimálně vašeho zaměstnavatele, případně vlastníka serverové infrastruktury. A je vhodné se pravděpodobně taky domluvit v datacentru, aby s tím počítali. Nějaký malý e-shop demo. Držte mi palce všichni. Tak. Já si můžu definovat nějaké své metriky. Typicky třeba tady mám time to first buy pro homepage. Specifikuju si URL, na který mi běží můj projekt. Protože se snažím simulovat reální chování uživatelů, tak mu předhodím nějaký limit na rozmyšlení, protože když uživatel přijde na stránku, tak ne vždycky okamžitě kliká na první kategorii a něco jde dělat. Pak tady mám specifikaci nějakých svých podstránek, které mě zajímají, je to nějaký katalog jednoduchý, kde mám nějakou šanci, že daná stránka bude vybraná uživatelem. A jak to potom vlastně, jo, tady mám nějakou definici jednoduchou pro test, aby jsme tady nebyli dva dny. Vlastní test potom vypadá takhle, no OK, otevřu si stránku, chvilku počkám, pak otevřu e-shop. Otevření stránky vypadá tak, že si načtu danou URL, zaznamenám metriku počítadlo, ano, otevřel jsem jednu stránku, zkontroluji nějaký základní checky, zaznamenám tady náš time to first byte pro HP. Ten výsledek si můžu otagovat, jakkoliv chci, to slouží potom k pozdější analýze, když bych sledoval vývoj toho testu jako takového nebo vývoj toho produktu v čase, jak se mění s úpravama. Můžu taky nasimulovat stejně, jak by to dělal vlastně prohlížeč, že si načtu statický obsah pro danou stránku, což potom může mít třeba dopady na váš trafik, kolik žerete limitů u vašeho providera a tak. A pak pokračuju vlastně na to, že si načtu e-shop, kde tady pro ten případ mám, že uživatel si hodí kostkou a řekne, že navštíví některé stránky z toho mýho seznamu. A na té jednotlivé stránce si zase změřím třeba time to first byte, to na tom případě waiting, a status code, že prošel, a zase si to uložím do nějaký mý metriky a otaguju si příslušnou URL třeba. Když se potom podívám na ten výsledek, kde mám teda checky, nemám tam thresholdy, tak vidím, že OK, že pro HP jsem to splnil a tady už mi to začíná, jo, že stránka katalogu příslušenství se povedla jenom v poměru 3:4 a tedy. A ty metriky potom, které jsem si zaznamenal, vidím v tom mým vlastním výstupu. Tak. Co s tím? Co s výsledkem? Tento jsou všechny rozšíření, které jsou už součástí TK6. První tři jsou asi jako nejméně zajímavé, to znamená, že OK, máte nějaký sumář těch výsledků, můžete si to exportovat do JSONu, do CSVčka. K6 Cloud je vlastně ta monetizace K6, kdy vy si můžete pustit z lokálu, spustíte test, ale nevykonává se u vás, ale vykonává se u nich v cloudu. Samozřejmě těch uživatelů tam potom můžete postat 100 000. A je tam nějaký free tier, kde můžete postat, myslím, 50 konkurenčních uživatelů, něco takového tam je. A pak můžete mít napojení na vaše oblíbené služby. Azure chybí, sorry. Amazon CloudWatch nebo až New Relic a Prometheus. Měření se povedlo. K čemu je to vlastně dobrý? Jako minimálně vám to usnadní to rozhodování od stolu, že ano, my náš systém zmákne takovouhle zátěž. Můžete si to levně otestovat a můžete přijít na nějaký bottlenecky, o který jste ani nevěděli, že je máte. Celý tento se vlastně může stát součástí vaší pipeliny. Vy teda potom máte režii navíc, že před deployem musíte celý projekt pre-stageovat a validovat jeho časy a jeho výsledky. A nebo si můžete sledovat
reálně vývoj v čase, že jaká změna způsobila jakou, jakou změnu v načítání projektu třeba. To je konec mojí rychlo přednášky. Máte někdo nějaký dotazy? Ano. Co? Já jsem se chtěl zeptat, jestli tam je něco, co ti pomůže jako s tvorbou toho datasetu, nebo té tvorby toho, jak ty testy probíhají. Protože my jsme třeba dělali to, že se replikoval aktuální access log, tak se zreplikoval prostě, že se zdesetinásobilo to, kam na jaký URL ty uživatelé chodili, když to byl existující e-shop. Ne, není, si myslím, protože to je ta druhá otázka, protože ty vlastně z klienta potřebuješ dostat ty čísla, jo? Typicky po tobě hodí číslo, já nevím, 30 000 za den a ty si potom musíš udělat, najít asi někde tu špičku. Když máš štěstí a teda nejseš na zelený louce, tak asi můžeš někoho z nějakého marketáka, který má pod palcema Googleáčka, tak z toho to dostat. Ale ne vždycky tam ten člověk je samozřejmě, že jo? Takže potom musíš vařit podle mě z vody. Takže to o tom, že musíš navrhnout ten ano. Proces, jak si nejlíp myslí, že by mohla být ano. Ta jo. Realita. Je to na tobě, aby si vlastně stanovil ty etapy toho testu. A vlastně i ten test, jako ty musíš odhadnout samozřejmě i to chování. Ano, když máš access log, tak si a trackuješ tam uživatele podle IP adresy, což bys neměl, že jo, tak můžeš odhadnout, co tam ten uživatel dělá, nebo jak se tam běžný uživatel chová. Ale to taky většinou nemáš. Kolik máš třeba nový projekt? My jsme měli jako původní projekt, takže jsme vzali jenom ty URL, na který ty uživatelé chodili a na ty se to zreplikovalo. Ale my jsme přicházeli na jiný jako přístup, jinou architekturu, taky jsme stáli před otázkou, jak to vlastně jako nastavit ten test ideálně, když vlastně nevíme, jaký bude reálný chování. Je to ta křišťálová koule. My jsme tam většinou posílali jako ty nejčastější stránky, které jsme naštěvovali. No, přesně si stavit svůj nějaký ten scénář. Že tam je pak blbý, že ten uživatel to prostě udělá úplně jinak. Jinak, ano. Pardon, ještě někdo? Přemýšlím, jakým způsobem to vlastně může pomoct. Třeba jsem teďka zažil, že jsem si kupoval lístek na Interrail, tak prostě jich web krásně fungoval, ale vlastně jak se člověk pokusil cokoliv udělat s e-shopem, prostě přidat lístek do košíku, jakoby customizovaná akce pro mě konkrétně, přihlásit se, tak to vlastně spadlo. Tak vlastně, dobře, tam vlastně šlo asi o to měli nějakou cache, pravděpodobně na ty statické stránky. Tak jakoby tady to, vlastně je o to, jak si napíšu ten test, jo? Jo, a umí to, ten nástroj, jako já jsem měl po povrchu, ten nástroj je úplně silný, jo? Uděláte tam formuláře odeslání, práce s cookie a tak, certifikáty. On ve výsledku, nebo v defaultu nedělá to, že by tu stránku vykresloval reálně, on jenom stáhne, ale můžete tam potom zapnout i to, kdybyste chtěli konávat třeba JavaScript, tak můžete tam přes rozšíření zapnout, pravděpodobně to bude Chromium nebo něco takového, což ale zpomalí zase ty testy a ne, už nebudete na té úrovni, že pojedete tisíce testů, tisíce těch virtuálních uživatelů. Jo, limit, co jsem četl, tak limity tam jsou, když máte dedikovaný server, tak na tom serveru zmáknete 30 tisíc těch husek, těch virtuálních userů a od sebe z Macu smáknete nějaký nižší tisíce. Jo, jediný limit pořádný, co tam je, že jeden ten virtuální user si vezme 1 až 5 mega ramky podle toho, jaký ten test je. Jo, mě to, třeba u nás byla situace taková, že když jsme chtěli takovýhle nějaký test, tak jsme většinou psali na hosting, že bychom chtěli nějakou oponenturu od nich, což je blbý v tom, že to stojí peníze, že na to musíte čekat a že vlastně nevíte, co vám vlastně přijde, když to tento mi přijde jako levný, rychlý řešení, který si napíšete od stolu programátor a víte. Mm-hmm. Ještě mi napadlo, dají se ty testy využít třeba některý, který už člověk má ze Cypressu, třeba prostě z nějakého Selenia, tak ono to vlastně dost podobný ten test, že jo? Hele, tam existují konvertory, třeba jsem koukal, že když používáte Postmana, tak máte napsaný test Postmanovi a ten se dá do tohohle vyexportovat, jako je to asi nějaký rozšíření pro tu K6, takže jo, ta možnost tam je, což vlastně v Postmanovi chybí, jo, v Postmanovi si udělám test,
jeden uživatel udělal něco a vy to teďka tím můžete znásobit. Mm-hmm. Někdo ještě? Připravené otázky? Tak jo, já se s váma asi rozloučím, ona mě nerozloučí, takže kdybyste něco chtěli, tak mě tady najdete někde u pici nebo u piva a můžete se ptát ještě.